Ještě jeden příběh, prosím. Ale no tak, Abele, řekl Selwyn. Odložil knihu na stůl a upravil svému synovi deku, tak, aby mu netáhlo na ramena. Už jsem ti přečetl 2, teď je čas spát. Ale, zašeptal chlapec a přitáhl si peřinu tak, že mu spod ní koukaly jen oči. Co když si pro mě přijdou bubáci? Selwyn se usmál a napůl si v duchově vyčinil za to, že synkovi ty příběhy vůbec vyprávěl. Byla to sbírka starých valorantských bájí, plná chrabrých hrdinů, kteří vítězili nad zlými černokněžníky a děsivými zrůdami. Pocházeli z knížky, kterou kdysi Selwynovi četl jeho vlastní otec, když byl ještě malý. Ačkoliv možná ne tak malý jako Abel. Poslední příběh, který teď četl, Dveře stínů, měl Selwyn jako dítě nejradši. Vyprávěl o mladém panošovi, který porazil zlého krále, jenž se snažil zahalit celý svět do stínu. Selwyn si pobaveně vzpomněl, jak z něj byl tenkrát strach i bez sebe. Možná měl si ho čtením vlastnímu synovi počkat přece jen trošičku déle. Byla to akorát pohádka, řekl Selwyn a zlehka si sedl na kraj Abelovy postele. I kdyby se ti zdálo něco ošklivého, ty příšery z toho příběhu ti nikdy neublíží, rozumíš? Je to všechno jenom jako, nejsou skutečné. Naklonil se, aby políbil Abela na čelu, avšak hoch se od něj odtáhl. Co pak? Zasmál se Selwyn. Jsi na pusu už moc starý? Když si však uvědomil, že se Abel noří do postele čím dál hlouběji, jeho smích umlkl. Selwyna zamrazilo. Jeho syn klesal stále níž, jako by se pod matrací otevřela jáma. Abel vykřikl. Deka, kterou byl přikrytý, se mu pevně sevřela kolem jeho těla. Začala se lesknout a náhle byla kluská a mokrá. Přímo před jejich očima se přeměnila na červený skvrnitý jazyk. Selwyn se probral z překvapení, kvůli němuž nebyl schopný jediného pohybu. Natáhl se pro svého syna, pevně ho uchopil a pokusil se jej vyprostit. Jenže jazyk se sevřel ještě víc a zajel hlouběji. Zaznělo ostré křupnutí a z okraju postele vyletěly roje třísek. Ze dřeva se vysnuly ostré dřevěné trny a přetvořily se v zažloutlé pevné tesáky. Celý rám se změnil v obří, úděsnou tlamu, která se chystala Selwynova syna spolknout. Abele! Vykřikl muž a zavrávoral v návalu nevolnosti. Z nosu a rtů mu začaly unikat pramínky temné mlhy. Zvedly se nad měnící se postel a kroužily nad ní jako housnoucí bouřková mračna. Chřtán se naplno roztáhl a vydal ohlušující křik, ze kterého tuhla krev v žilách. Nebyl to ani řev velkého dravce, ani vytí bestie, jež svolává svou smečku ke společnému lovu. Selwynovi to znělo jako porodní pláč, jako by byl plný nezměrné bolesti. Tati! Zaječil Abel a zmizel mu z očí. Čelistí se sklapnutím zavřely. Selwyn se strhnutím posadil. Prudce se hluboka nadechl chladivého vzduchu, jako by se ještě před chvílí topil, a otřel si dlaní tvář lesknoucí se studeným potem. Očima těkal kolem sebe, ale ve stemnělé místnosti nic neviděl. V piltohru panovala hluboká noc a světlo lamp dole na ulici nedokázalo proniknout skrz závěsy na okně. Po chvíli mu srdce přestalo tloust jako o závod a myšlenky se začaly uklidňovat. Nevzpomínal si, kdy ho naposled trápila noční můra, ani že by některá z těch dřívějších byla tak živá a reálná. Pomyslel na syna. Měl by vstát jen na krátký tichý okamžik a zkontrolovat Abela. Přesvědčit se, že... Tati? Selwyn se ohlédl po hlasu. Oči mu už přivykly tmě dost na to, aby v nohách postele spatřil stát drobnou siluetu svého syna. Abele? Selwyn zamrkal. Abele, co tady? Proč? Zeptal se chlapec. Selwyn se zamračil. Jak to, že jsi vzhůru? Děje se něco? Proč jsi měl ten sen, tati? Cože? Zeptal se Selwyn a veškeré myšlenky na spánek byly ty tam. Proč jsi to udělal? Naléhal dál Abel a v hlase se mu zarčila úpěnlivá prosba. Kvůli závěsům na okně viděl Selwyn ze synovy tváře jen její siluetu. Nevzpomínal si ovšem, že by je zatahoval. Co pak nevíš, že to je potrava pro něj? Selwyna náhle polil mráz. Zvedl zrak nad Abelovu hlavu a spatřil na zdi vysoký stín. Stín, který nepatřil jeho synovi. Abel se zatřásl a jeho obrysy se rozplynuly ve stínu na stěně.
Během jediného okamžiku obraz chlapce zmizel. Pohltila jej housnoucí temnota. Selvin se k němu natáhl a uviděl, jak z Abelových rtů unikl tenký pramínek temné mlhy, stejně jako se to stalo v jeho snu. Stín se začal s vlhkým, bublajícím sikotem odtrhávat ode zdi. Selvin to stvoření sledoval v bezmocné hrůze. Byl to živý stín zhruba lidských tvarů. Tělo se mu však pod hrudníkem zužovalo jako hrot meče. Příšera se vlnila a třepotala, jako by se na ni Selvin díval skrz hladinu temné vody. Dvojice chladných očí mu vracela pohled a zarývala se mu přímo do duše. Selvinovo tělo zaplavil adrenalin. Každé buňky jeho těla se zmocnila zvířecí reakce nutící jej k útěku. Ovšem ať se snažil sebe víc, jeho mysl jej zradila. Byl paralyzovaný. Nemohl než bezmocně pozorovat něco, co podle něj existovalo jen ve starých báchorkách, které čítávali otcové svým synům. Tvorova ústa se pootevřela a odhalila řady dlouhých křivých zubů. A pak k němu bytost promluvila, opakujíc Selvinovi jeho zděšené myšlenky jeho vlastním hlasem. Co jsi zač? Zachraptěla. Kdo tě sem pustil? Přiletěla blíž. Vznášela se teď přímo nad ním. Odpadávaly z ní kapky půlnoci a rozpouštěly se ve vzduchu jako inkoust v oceánu. Tvorovy paže se protáhly a jejich konce se skroutily a sploštily do širokých, děsivých čepelí visících nad ostrými spáry. Selvin zblednul a nedokázal odvrátit zrak od té noční můry, která se nad ním skláněla, až její úděsná tvář vyplňovala celé jeho zorné pole. Pak zrůda zašeptala Selvinovi jediné slovo a zarazila mu své čepele do srdce. Byla to odpověď na jeho otázky, pronesená tichým hlasem topícího se člověka, jenž se noří do těch nejtemnějších hlubin. Ty. Ráno procitlo do hluku a zhonu rušného kupeckého města. Sluneční paprsky zalévaly metropoli a odrážely se od okenních tabulek, včetně těch v Selvinově ložnici. Zpoza dveří se ozval hlas, doprovázený jemným zaťukáním malou dětskou ručkou. Tati? Klika se zvolna pohnula a škvíru ve dveřích nahlédl do místnosti Abel. Už je ráno. Chlapec vstoupil do otcova pokoje a jakmile se dveře otevřely, stíny se stáhly do vzdáleného kouta. Mizely před ranním světlem, ovšem o něco pomaleji, váhavěji než obvykle. Tati? Kde jsi? Rozhlédl se Abel po místnosti a do hlasu se mu vetřel strach. V okolním příšeří nebylo po jeho otci či komukoliv jiném ani stopy. A přesto se hoch nemohl zbavit pocitu, že se to sytí sní v nejtemnějším rohu ložnice a pozoruje ho. Abel si odkašlal a pramínku mlhy, který mu přitom vyšel z úst, si vůbec nevšiml. Pak vykročil zpět do chodby a zavřel za sebou. Každá magie sice může být nebezpečná a nepředvídatelná, avšak některé její podoby či obory považují za tabu i ti nejzkušenější kouzelníci a čarodějové a mají k tomu správný důvod. Po celá staletí bylo praktikování stínové magie po celé Runeterře přísně zakázáno z obavy, že by se mohly znovu probudit hrůzy, jež se už jednou prohnaly světem. Největší z těchto postrachů měl své jméno, a to jméno znělo Nocturne. Ke konci runových válek se spolky válečných mágů zoufale snažili získat nad svými nepřáteli jakoukoliv výhodu. Jména prvních z těch, kteří odhodili svou fyzickou schránku a vstoupili do říše duchů, se sice nedochovala, ale ví se, že pak číhali jeden na druhého nejen na bojištích, nýbrž i v krajinách utvářených jejich vlastním podvědomím a emocemi. Zákony reality pro ně přestaly platit a oni začali bojovat způsoby, jež se vzpírali běžnému chápání. Vyvolávali dokonce i plíživé přízračné zabijáky, kteří vykonávali jejich rozkazy. Pro podobné praktiky měli stínoví mágové nebývalé vlohy a tak se stalo, že v jeden čas ovládli celou říši duchů a způsobili její soumrak. Tato temnota si našla cestu do myslí smrtelníků po celém světě. Vysávala jejich morálku a pronikala do jejich snů. Dnem i nocí mučila jejich mysli bezejmennými hrůzami a některé z nich dokonce nutila otočit se proti svým bližním a provádět jim věci ještě mnohem děsivější.
Nikdo přesně neví, zda veškeré toto utrpení vytvořilo Nocturna z ničeho, nebo zda jen pokřivilo jednoho z nižších zabijáckých výtvorů v něco mnohem cílevědomějšího a vražednějšího. Ale tak nebo tak, vznikla bytost složená z nehmotného těla a bezbřehé hrůzy. Laskavost, čest či šlechetnost byly Nocturnovi zcela cizí. Byl čirým stělesněním hrůzy, prostým všech omezení, jimiž ostatní bytosti potlačují své pudy. Toto démonické stvoření kvílelo v říši duchů, lovilo pošetilé mágy, již jej přivedli k životu a zoufale sebou zmítalo ve snaze ukončit své vlastní utrpení. Zžírala jej bolest a ta se stala živnou půdou pro vlastní krutost. Velice rychle si oblíbil chuť strachu smrtelníků. V Nocturnově světě postrádal čas jakéhokoliv významu, ale on se přesto snažil každý svůj lov a hon prodlužovat co nejdéle, aby si mohl náležitě vychutat muka své kořisti, než jedinou ranou přetěl stříbřité předeno života. Zakrátko se do Nocturnova panství neodvážila vypravit jediná živá duše. Skončily by runové války jinak, kdyby tento démon neodehrál tam ve světě za závojem svou roli? Těžko to říct s jistotou, ale to málo, co zbylo z vědomostí o stínové magii, pak zůstalo skryto a její provozování se v mnoha zemích trestalo smrtí. Nocturn, lapený v říši duchů, jen vzácně narušované novými vetřelci, začal hladovět. Jediné, co se alespoň vzdáleně přibližovalo dřívějším lahodným hostinám strachu, byly chvíle, kdy se k němu mysli smrtelníků nevědomky zatoulaly v hodinách spánku. Proudy magie Nocturna zavedly k místu, kde se oba světy protínají a kde se poklidné snění může snadno změnit v noční můru. A nakonec objevil způsob, jak proniknout do světa vidících. Nyní Nocturn žije jako stín, s očima planoucíma chladným světlem a je zlověstným odrazem nejniternějších děsů mnoha obyvatel Runeterry. Nikdo před ním není v bezpečí, od nejmocnějších králů po prosté nevolníky, od obyvatel rušných měst po poutníky vyprahlými pustinami a spolehlivě vycítí každou slabost ducha, kterou by mohl přeměnit ve smrtelnou hrůzu a věčnou temnotu. Stejně jako ostatní démoni se Nocturn může živit konkrétní emocí, v tomto případě strachem, který pochází z nočních můr. Dokud budou existovat noční můry, Nocturn bude v nějaké formě existovat i nadále. Jeho existence se skládá z čisté temnoty, kterou může formovat dle libosti. Nocturn terorizoval jednu z demácijských osad, dokud ho Garen a Lux nezapečetili v hrobě jejich pradědečka Fosiana, který zemřel během boje právě proti Nocturnovi, než ho opět probudil mák jménem Luka. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky.